To je věc, kterou já už nezvládám, teď asi dva roky. Tak čím to normální? Protože já nějak nedám už zadek úplně dolů. Takhle, zadek až úplně dolů, tady jde. Ale ne jako já, buďte lepší. Každý dvakrát. Teď si tomu dá. A víš, že to je volejbalová rybička? Já vám vyšvihnul tam ruce nohy. Nehubíte se, jo? On se jako nahoru vyšvihnul ty nohy. Ne, ty švihneš trupem a pak až víte. To je to, já takhle. Ty jo, to je úplně dneska za to. Ne, trupem nejde ty noha máš na konec. Dobrý, ta druhá půlka, to už bylo ono. Hezky Majda, tak to skoro má. Já to mám, já jsem to tady, to můj bátek. A dobrý teď. Ještě, že jsme tady nezačali dělat srdka. Ještě nemám malý žádnosti. A co bude pak další díla? Máte stojku? Jo. Hezky, hezky. Hezky, hezky, normálně. Ještě kopni vejš nohy, co to? Tak, výborně, výborně, výborně. Už se posunul. Hele, a stojku zkusíme dát, stojku a do kotoulu spadnout, jo? Chce si nám se koukat na můj příchod, tak se nám tričí hodnit. A hele, stojku, kus tam udržte a do kotoulu. Jo, tady stojku. A do kotoulu. Tak jdem. Neuděláme kalgen. Hezky, Petr. Jo, jo.
Hezký Jiří. Ty Tomáš, možná už to teď všichni si normálně zastavit, jo?